Čágo Bélo, šílenci, vítám vás u druhého dílu mého Let's Play z Minecraftu. Já jsem Joky a nadhrávám pod studiem Free Time Gamers spolu s Galganem. Dneska v tomhletom díle bychom si mohli zaprvé udělat tu sugarcane farmu, dejme tomu, a ještě farmu na obilí. A ještě něco takového, možná ještě les nebo prostě stromy bychom mohli zasadit. Něco takového lehčího a ještě okna v baráku, aby jsme viděli na okolí. A možná, pokud bych stíhal, tak i střechu. Takže ty stromy bych mohl rovnou zasadit, aby... Ježišmarja, dveře, tady. Mohl zasadit, abych pak... Mělo trošku rychlejší už to. No a jenom se čekat, než ty stromy zase vyrostou. Takže tak. Já ještě pozbírám tenhle. A dobrý, takže první teda, co bych asi mohl udělat, tak to už mám přepálený pár skel. Takže bych to mohl předělat na skleněné desky, teda, jak jsi to dělal. Takhle? Jo. No, takže nějak tak to předělám. A viděl bych to tak, že bych mohl dát kolem dveří jenom normální skla, tady tyhle ty bloky, a jinak bych dal prostě tam ty desky, no, nebo jak se to jmenuje. Ne, naopak, Ježíš Maria, Joky, ty debile. No, takže takhle prostě jsem to myslel. Ano, samozřejmě něco řeknu a udělám to úplně naopak. Ano, to jsem celý, počkat, mi se tak zdá, ano, mám peaceful, nevím vůbec proč, jo, aha, já jsem byl na jiném světě a tam jsem potřeboval kvůli exp farmy. Dobrý, takže tady bych to už z téhle strany, takže by to vypadalo, kdyby to bylo přímo toho. Sice já vím, že zase tolik skla nemám, abych si mohl s ním, a jo, to vypadá celkem dobře. To bych tak a tak mohl nechat. Takže není to zase nejkrásnější, já vím. A, no, není to zase tak moc pěkný. Že k tomu to nějak divně svítí. Ale zase nemám tolik skla, aby ho tykům rozbíjel. A, takže se s tím budu muset prostě smířit. Pro tentokrát. Samozřejmě všechno dřevo spadne ven. Zázrak. Nespadlo ven. Dobrý, a i u té krabice bych mohl mít světlo, takže tady si taky dám. A i tady bych mohl mít ještě. Tak. 2 a 2. Asi to přestěhuju, ty dvě věci přestěhuju asi sem, abych to měl jakože přímo u okna. A tady bych si pak mohl dát později postel. Abych to měl jakože takhle tak ve stínu a věci, abych měl prostě na světle. Doufám, že to takovou chápete, i když myslím si, že jo. Raz, dva. Takže zase to uděláme po dvou, aby to vypadalo nějak aspoň. Počkat, já tu mám sekeru a já to ničím rukou. Ano, zase moje inteligence se projevila jako vždycky. No, nevadí. Na to si snad zvyknete a doufám, že se to aspoň spíš zasmějete, než abyste za to odsuzovali. Já svou logiku prostě jen tak rychle změním asi. Ale snažím se. Dva skla, to není moc. Kdybych tam to jedno nerozbil, tak bych měl tři. No a ještě tady to vlastně přímo dva, no. Tak to budu mít jenom, tam tu stranu prostě budu mít asi na bedny, takže tam okna nebudou. Teď jsem se rozhodl, když mi nevychází skla. Takové náhradní řešení. Dobrý. Tady aspoň vidím ven. Teď bych mohl udělat tu farmu. Lopatu mám, takže bych to rovnou mohl obkopat tady ten písek, abych měl za prvé na sklo a takové ty věci. A za druhý, abych tu farmu prostě, abych nepotřeboval zbytečně kyblík, že jo. Protože zatím železo nemám, takže a farmu celkem potřebuju. I když masa mám teď habaděj, ale i tak farma se bude hodit. Takže tak.
tady tu díru tady nechám, tam stejně pak budu muset navést vodu, takže to mě až tak neštve. Tak ať to nějak vypadá, tak to nějak tak udělám trošku zkošeně. Neskušeně, ale zkošeně. To je dobrý, už asi si myslím. Ten bych to dal, ne to, zbytečně neřešil. Tak, tady bych to mohl udělat následovně. Takhle. Tak. A ještě bych to mohl raz, dva a zase tu. Teď tady bude výhoda, že se mi to aspoň bude sbírat, když to třeba spadne, tak se mi to rovnou bude sbírat tady dolů a nebudu to muset zhánět někde po, nevím, kde. Víc, jak to myslím, možná. Možná ne, možná jo. Teďko ale nevím, jestli na to nepotřebuju mít základní jakoby základ vody. Doufám, že bude stačit proud. Lagy nějaké. Hej, co to má k sakru znamenat? Lagy tu nechcu. Dobrý, funguje to. Tak jo, první řádku máme. Tohle to budou takhle tak jakoby tři farmy na sugarcane. To si myslím, že mi bude stačit, nebo čtyři, nebo vlastně jo. Takže tady bude jedna řáda, tady budou další dvě, dvě a tady zase jedna. No, to je celkem dost, si myslím, to bude stačit. Ještě bych si mohl posekat zatím ten strom, když tady ještě je světlo. Abych pak měl na torčky a tedy. A tu střechu bych mohl udělat z tmavého dřeva. Myslím, že sněžný biom někde tady, nevím, jestli jsem to zahlédl úplně jen tak periferním viděním před tím, jak jsem natáčel ten první díl, tak myslím, že jsem nic takového podobného viděl, takový náznak, ale už si to tak nevybavuju úplně přesně. Takže se tam pak půjdem podívat. Torčky nemám, uhlí nemám. Já nic nemám, ty jo, já jsem plně chudej. Mám tu ale dřevo a mám tu sazenice, takže přepálím těhle 6 a použiju na to sazenice. Jo, to zní jako dobrý plán. Takže dřevo a sazenice. Sazenice celkem rychle hoří, takže to mi asi bude 9, takže to by vyšlo asi, pokud si to vemu tak, že jedna sazenice, nebo dvě sazenice přepálí jednu věc, takže mi to přepálí na 4 kouly a půl. Takže pak tam musím hodit aspoň jedno dřevo, aby mi to udělalo nějaký ten účinek, abych tu polovinu přepálení nestratil. Když to je jen taková polovina, takže to nic není, ale nevadí. No, udělám si ještě zatím rychle styky, i když já myslím, že jsem tam v bedně měl, ale to nevadí, jak si, no. Takhle jsem to přesně chtěl. Ano, teď doufám, že to bude stačit. Vypadá to, že jo. Jo, bude. Tak, udělám si už ty torčky. Nej, tady jsem to chtěl. Tak. Dobrý. Tady si hodím přebytečné věci. Mám tolik písku, jo. Tak to přepálím nějaký ten písek. Asi i když... Ne, nebudu zbytečně přepalovat, protože nepotřebuju zatím. Tady ta zeď asi fakt nechám na sklad, takže... A, creeper. Ale měl bych se najíst, jenomže tu právě nemám nic takového menšího, co by... I když už mám skoro na 4, že? Hlad. No, na 3, no. Tak prostě to jedno maso sežeru, no. Tak co? Nevadí.
Kámo, nechoď mi do mojí farmy, já ti taky nalezu k tobě. Oni jsou dokonce dva v frajeři, aha. A domů, domů, domů. Tak to bylo jen tak tak, no, tak to bylo teďkom. Jak moc chvíli bude se čekat před dveřma, ne? Asi tě půjdu vyhantit. Ne, on mi zničí barák, já už to vidím. Pak na mě přijde další a ten mě dojede. No, aspoň jsem z toho tu jednu torčku, no, nevadí. Ten sklad, on tam taky nevypadá zrovna bezpečně. Jestli mě sundá dolů, tak to nebude. O, nesič, nesič. Jenom nesič. Kaje. Já to ty jsi mě sledoval. No, nespadlo z něho nic. A tak nevadí, no. Stává se i v lepších rodinách. Tak, to už jsem sice nemusel dávat, ale já tu nechci mít písek, víte, takže jen přece písek v botech, to fakt nesnáším ani kameny, takže a štěrk v Minecraftu, to je úplně tež. To je věc. Dobrý, co bych zatím mohl udělat? Tak vidím, tak mi dochází lopata, ale nemám kameny. Takže s tím si asi moc nepomůžu. Takže co jsem to chtěl udělat? Tu střechu bych mohl zkusit. I když střechu jsem chtěl udělat z tmavého dřeva, že? No, tak asi se budu muset spokojit třeba s břízou a to taky nebude vůbec špatný. A později bych to třeba mohl udělat dvoubarevný, takže to nebude takový problém. Myslím si, že na to potřeba trošku více, ale dřeva, no. Slyšel jsem pavouka, takže teď bych to radši měl rychle posklízet a zabít ho, protože on mě jinak killne dřív a o, dal mi dokonce dvě ty šňůry. Nebo vlákno, nebo a další pavouk. Skurňa vlastně nějak přemnoženě, ale dobře. Aspoň dolů další dva, paráda, ne? Za chvíli budu mít vlnu. Což se mi... Musím si to, že má helmu, hej. Teď mě otevřu a on mě hnedka sejme, dějte. Tak ne. Tak. Tak jsem se trošku pozabíjel. To se šikne. Tak, teďkom ještě asi budu potřebovat tohle dřevo a budu potřebovat ještě dodělat ty schody. To mi stačit nebude, si myslím. Tak zkusíme to teďkom, uvidíme, když tak doděláme další, no. Ale to si budu potřebovat další řadu z toho dřeva. Mělo by stačit, tolik by mělo stačit, ale nevím to jistě. Ale zomboň. By bylo dobré, kdyby ho zabil a spadla by z něho třeba mrkev nebo brambory. Spíš ty brambory, protože brambory dávají více HPček. I že se mrkev se pak dá třeba použít v lektvarech. Ale zatím nemám ani portál, ani nic takového, takže stejně bych nedostal žhavou tyč na tu výrobnu lektvaru. Takže zatím by mi to bylo úplně na nic, takže
Nebo na jídlo je maximálně, no. Tak to mi to krásně vyšlo, ty jo, fakt, že jo. Šikulka. Ne, to jsem... Jej, to jsem nechtěl. Tak, tak už samozřejmě vyskočím zase tu, no, takže... Tady to budu muset udělat následovně. Ježíš. Pardon za rouhání. Jestli jste někdo křesťan, tak sorry. Ale... Sorry, ale já toho zombieho budu muset zabít. Pojď. No pojď za mnou. Taky ti zaklepu na hlavu. Dubečku. Samozřejmě mi nedal nic, ano. S tím jsem tak trošku počítal, ale to nevadí. No, mohl bych to vyřešit tak, že udělám tady tuto kostku a... A, mám jsem spadl, protože mám lagy a nevím zase proč. Ježíš, furt ty aktualizace. Víte, mi se kom aktualizuje Windows a... Jej. A jde to hnedka znát. To je úplně... A teďkom od poslední aktualizace Windows mi vyskakuje nějaké debilní okno. A já nevím vůbec proč a co to jako má vůbec znamenat. Ale to nevadí, no. A to jsem nechtěl. A jako spadnu dolů, samozřejmě. Když to bych mohl vzít už rovno od... No, když za mnou bouchne Creeper, tak prostě za mnou bouchne, no tak co, pojď pavouku, tebe se ještě zabiju, protože potřebuju vlnu. Hej, jeden strčanej. No. A nic ne. Z něho prostě nic nespadlo a Creeper. Jak si myslíš, že neviditelný, ne? Idiotek. A zas z něho nic nespadlo. Tak to mě vlez na záda, jo. To je též systém. Musím dát dolů, jo, dolů. Teďkom se přesto nedostane ani pavouk, myslím už. Neměl by teda. No fear. Destination darkness. No toto. Tady myslím umřel, jo, umřel tu skeleton. Takže si pozbírám jeho itemy. Hodnotné itemy. A vydám se vidět tu střechu samozřejmě. No, už jenom pár kostek a myslím si, že to bude hotový. No, i když asi mi nebudou stačit kostky, už tak vidím, že asi fakt ne. A tady mi dokonce chybí půda pod nohama. Dobrý, to by mohlo asi stačit. Já vím, že kostce asi řeším kraviny, že prostě tady nemám půdu pod nohama, ale mi to celkem vadí, takže já rád stavím na něčem normálním. A všichni k tomu mi hrajou. Parádička. Teda nevím, jestli to bude v tom videu slyšet. A to jsem nechtěl. Nevím, jestli to bude slyšet ta hudba z Minecraftu i ve videu. Myslím si, že jo. Takže abych takhle nemluvil třeba z cesty, abyste nevěděli vůbec, o čem mluvím, tak to bych nechtěl. Myslím, že v příštím díle bychom se mohli vydat na takový průzkum okolí a nebo těžbu. Že bychom našli nějaký ten důl a nebo prostě jeskyň. Buď to nebo to. A dál. Nějaký to železo by se mohli obstarat a
možná i něco už víc, ale to asi ještě možná ne, že brzo, ale ještě nejsem moc dobře vybavený na to, abych hledal něco dál než železo. Hledal, že bych si udělal rovnou třeba brnění a tak dále. Ale to je asi ještě podle mě trošku brzo na tohleto. Jako nemyslím na brnění, ale na takové ty průzkumy trošku dál už jakoby. Ale chci se podívat už do Netheru, jak to tam vypadá a jestli budu blízko nebo daleko od, no jak se tomu říká. No prostě jako si totálně nemůžu vzpomenout na to jedno slovo. Jaké ty budovy, jak tam jsou, víte, v pekle prostě. Nevzpomenu si, prostě tak nemůžu vzpomenout. Ale to je jedno, asi víte, o čem tady mluvím. Takže to bych se chtěl podívat, jestli tam někde poblíž bude. A po případě potěžit nějaký ten křemen, protože to je celkem pěkná ta surovina. Takže to by bylo v mém plánu další, jakože. Ale to asi až právě jak budu mít to brnění. Dříve se tam nechci moc ukazovat v pekle, protože je tam celkem nebezpečný a nemíním ztratit věci nebo takhle. I když jako nechci ztratit ani to brnění, když spadnu do lávy, tak to bude taky ztráta. Což já padám celkem často do lávy, takže to by to zase tak tak daleko od mých. Hej, co chci říct? Jsem chtěl něco říct a úplně jsem se sekl. Od mých zkušeností nebo něco takového, prostě úplně něco jsem chtěl říct a vůbec nevím. Nevadí. Ano, to jsem celý já. Ještě posekám tenhle strom a myslím, že tam tím směrem byl ten sněžný biom. Ale nevím to úplně jistě. Půjdeme se tam pak podívat a uvidíme. Mám nějaké ty sazenice? Jo, mám. Zasadím zpátky a ještě zasadím tuhletu břízu místo tady tohoto. Protože bříza se mi více líbí než třeba to normální dřevo, i když zase třeba jak v čem, jakože, ale ke kontrastu třeba s tím smrkovým, nebo co to je za dřevo, tak to udělá takovej pěkný prostě třeba šachovnici nebo tak, tak to dobře vypadá. Takže má to prostě lepší kontrast, no. A já mám prostě celkově radši to světlejší dřevo, no. A lagy, nechápu. Nepochopím. Dobré, tady mám dvě hliny, tak ty tady rovnou můžu dát. Teď bych mohl udělat tu střechu zevnitř. I když mohl bych se vydat ještě prvně, no víte co, já to tady ještě trošku osvětlím. Já vím, že tady trošku nevím, co první dřív kam skočit, ale to osvětlení se tady fakt bude hodit, aby se mi tu nespawnovali nějaký ti mobové a tak dále. Farmu si tež osvětlím. A i za barákem. Ať se mi to tu nehemží pak nějakýma svíněma, které by mě chtěli zežrat. Tady je láva, takže tady světla je dost, si myslím, ale ještě tu bych mohl třeba hodit jednu. No, aha, jo, jednu, no, tak víc už ji nemám. Dobrý, tak to bude stačit a teď bych teda mohl dělat tu střechu. Jo, tu střechu. No, nevypadá to zatím nějak moc pěkně, ale ještě to není hotové. Další vrstva právě schodu bych chtěl udělat z toho smrkového dřeva. Takže to asi budu muset jít prostě tam pro to dřevo. Teda pokud jsem to viděl dobře. Ano, teď jsem zase popletl trošku dřeva. Raději zavřu, kdyby náhodou někdo. Tak, tady dáme tomu 7, 7, 7, 7, to zní jak z reklamy Nakia, že jo, 7.
Ale nevím, proč na 7, ale myslím si, že by to mohlo stačit na vnitřní okruh. I když to asi ne, to asi nebude stačit. 30, to je málo. To je zatraceně málo. Víte, to je... Ježišmarja, to jsem nechtěl, já jsem chtěl dělat opačně. Tak, teďkom ještě tu. No. A do háje. Do háje. Ano. Tak to mi šíleně nevyšlo. Prostě tady nesmím spěchat, protože jak začnu spěchat, tak to je pak něco. Myslím, že nahráváme kolem 15 minut, možná kolem 15 až 20. Nějak tak, takže čas ještě naštěstí máme. Teda myslím, i když počkat, myslím, že byl předtím no, takových 25, možná už minut nahráváme minimálně. Takže to je docela dost, aha, no tak to není dost tak málo, jak jsem si myslel. Dobrý, tady to pak bude následovně tím tmavým dřevem. No, kašlu na to, jdu pro to dřevo ještě. Udělám si, no neudělám si sekeru, protože nemám kámen. Krumpáč se sekmu schoval, ne, mám jen jeden blbý dřevěný krumpáč. Paráda. Hej, chci vylézt ven. Počkat, slunko už je hodně nízko. Přichází noc. Nikdy nekopejte pod sebe, může se vám to vymstit, jo. Takže nedělejte to, co já neboli. A heleme se, uhlí, paráda. Tak to je dvojitý jackpot, jak já říkám. Najít kamen až k tomu uhlí. To se jen tak nestává. A už vůbec ne v Minecraftu. Ano. Samozřejmě to byla ironie. Ale za to uhlí jsem docela rád. Ale hovno tu vidím. A už je tam tma. A měl bych si udělat... No, vím, že mám sticky, takže si torče neudělám. A já jsem chtěl hlavně kámen, myslím. No fear. Tak jo. No, myslím si, že dokopu uhlí, vrátím se nahoru. A to bude konec druhého dílu. A vlastně pak natočím další a v dalším se vydáme do toho lesa. Pokud tam teda bude, tak to budu fakt rád. Pokud tam nebude, tak to bude díl o odolování nebo prostě jen tak o prozkoumávání okolí. A ještě možná bych chtěl najít ovce, abych měl tu postel, protože z těch pavouků to jen přece zase nepadá tak moc rychle. A zase tak moc pavouků tu není. Dobrý, to bych to tak mohl nechat. Pak si udělám třeba žebřík a budu tu mít normálně důl nebo takhle. Takže já si myslím, že to bude asi blbost. Spíš nějaký třeba jenom takové skladiště nebo tak. Tady bych asi nedělal žádný takový sklad nebo důl teda. Že... Protože na dole jsou lepší jeskyně a takhle. Tak, dobrý, můžu jít nahoru. Už mám celkem dost kamenů. Tak. Udělám si tu s... Co jsem vlastně chtěl udělat? Tak můžu si udělat to více, že samozřejmě, ale... Za prvé jsem chtěl udělat si sticky, když sticky momentálně potřebuju. Takže nebudu dělat. Zase dělám kraviny. Takže mohl bych si udělat sekeru, to za prvý, a za druhý bych mohl udělat krumpáč. Tak, dobrý. Ještě udělám 4 torčky a to je pro tento díl všechno. Takže jo. Už jsem vám říkal, co bude v příštím díle.
Takže všechno už víte. Takže budu rád za komenty, lajky, případně odběry. To asi říkám v každém díle, takže to se nemění. A takže se s váma loučím a mějte se pěkně. Uvidíme se v dalším díle. Takže ahoj.